vám teda hezký zážitek, účinkujícím, ať se jim to povede a jako vždy, ať hrají s radostí a rádi a hodně štěstí.
dnešek připravili skladby dvě společné. A to proto, že když jsem vybrala tu první, tak tam bylo napsáno, upraveno pro smyčcový soubor. Tak já jsem si to hnedka jako přemyslela, když jsem měla ten souboráček malý, že to bude pro malý děti, tak jsem to otevřela a vidím, je to jednoduchý. A pak tak jsem jim to dala, pak jsem se zamyslela, říkám si, to je moc lehký, musíme vybrat ještě jednu. No, ale to byste nevěřili, jak ta lehká byla pro některé těžká. Ale tak nechali jsme ty dvě. A jestli jsem někdy říkala, že to bylo na poslední chvíli, ty společné skladby, tak letos to teda bylo tuplem na poslední chvíli. A uvidíme, jak to dopadne.